Tak, dobrý den. Všechny vás vítám u dnešního webináře, co se týká inventoru. Dneska v podstatě máme téma export do 3D PDF. Ukážeme si, jaký máme možnosti exportování v inventoru zákazníkovi, který v podstatě nemá nějaký placený software jako Inventor třeba, nebo AutoCAD, nebo SolidWorks a tak dále. Ale pokud chce si takzvaně v nějakém prohlížeči zdarma. Dneska se budeme věnovat jak tomu 3D PDF, tak ještě si ukážeme, když tak další možnosti. A pojďme se rovnou na to podívat. V podstatě v Inventoru, když otevřete nějaký 3D model, můžeme ho potom vyexportovat i jakoby 3Dčkovej do PDFka, protože PDF momentálně teď už podporuje taky prohlížení 3D modelů, když to tak řeknu, takže Autodesk to, nevím jestli v ročníku 18 nebo 19, přidal potom i do inventoru ten export a pokud máme otevřeno i nějakou sestavu nebo součást, můžeme vyexportovat ho do toho 3D PDFka. Například pokud mám tady otevřenou sestavu nějakého toho našeho modelu, tak tady v záložce poznámka máme možnost exportovat do 3D PDF nebo DVF nebo sdílených pohledů. Ještě to máme tady v menu soubory exportovat a tady máme 3D PDF. V podstatě, když my to spustíme, co my máme za výběr. Tam hlavní výběry jsou potom zaškrtnout, že můžeme takzvaně vyexportovat i nějaké vlastnosti. Tady důležitý je, že můžeme i nějakou uživatelskou vlastnost můžeme vyexportovat. Potom je tam kvalita vizualizace, nízká, střední, vysoká. Rozsah exportu, tam většinou dávám omezit nebo všechny entity, každopádně teď úplně nevím, jo, tam spíš záleží na zobrazení návrhu reprezentací, není to spíš, jestli jako je to jeden prvek nebo více prvků, pokud se to prostě týká z několika součástí, tak se vyexportujou. Tak, potom máme šablonu, šablona PDF, vlastně tady můžeme vybrat z několika šablon. Tady je důležitý pro nás jsou tyhle ty dvě šablony, part a assembly, ale můžeme i blank, jako prázdná, když tak řekneme. Potom je tam umístění výstupního souboru, kam ten soubor budeme exportovat. Po dokončení můžeme zobrazit PDF. Co můžeme ještě vygenerovat? Soubor step. Tam jsou nějaké možnosti. Tam v podstatě neměníme, ale můžeme dát nějaké informace o tom, kdo ten step vygeneroval. Tak. Nebo můžeme i zadat nějakou přílohu, ale tahle ta příloha se nezobrazí jakoby v tom PDFku, ale ta příloha se jenom přidá jako soubor do toho adresáře. Tak, tady můžu tady ukázat to vygenerování, tak tady potom můžeme dát publikovat. Já tady ještě se potom zastavím u těch šablon později. Vytvoří se náš soubor PDF. A takhle potom vypadá ten výsledný PDF, které třeba můžeme poslat tomu našemu zákazníkovi. Teď třeba tohle je nějaká sestava, tak se můžeme podívat. Není zas tak nějaká, není rozsáhlá. Extra můžeme se tady podívat. Mám do té složky. Tak. Můžeme se podívat, že třeba má 1 mega. Samotná sestava,
potom V03, stacionál do PRV3. Název. Samotná sestava má nějakých 207 kilo. Tak. Pojďme ještě k tomu PDFku. Tak, tady se nám vygeneroval nějaký PDF. Tohle z toho tady vpravo, jak máme v podstatě ty vlastnosti. A tady kusovník a pohledy. Tak, to je součást, tak jak je nastavená ta naše šablona. Může tady můžeme prohlížet potom ten daný objekt, pokud to dostane ten zákazník. Tady má jakoby takový okno, který je, řekněme, že se udělám tady, okno, který potom slouží k navigaci v tom 3D modelu. Takže třeba teď mám zaplou rotaci, tak můžu rotovat ještě s tím prvkem a posouvat. Tak. Tady je dobrý ten domeček, který to vždycky takhle posune k tomu výslednému. Co my máme za možnosti navigace? Ten zákazník může mít rotace, posouvat takzvané LED, vlastnosti kamery může nastavovat. Ve vlastnostech kamery se zastavím, že třeba zajímavý kamera cíl, tak třeba můžu takhle dát, vybrat model, třeba takhle jakoby půdorys, takže to je dobrý. Potom je ještě, co může ten zákazník dělat, může i tady použít nástroj měření a může si změřit třeba odsaď. To nejsou tak ty uchopovací body až tak. Jo, nebo třeba tady od rohu, jo, to jsem chytil dobře, či třeba tady jakhle. No zajímavý rozměr, ale je to tak, 1050,8. Jo, tak může různě přeměřovat. Když třeba tady nejsou takový, bohužel, jako kterou taký ty třeba, jo, že třeba by to uchopovalo kolmo. Když máme potom ty nástroje měření, třeba potom tady, typy měření, jo, takže můžeme třeba tady takhle zadat. 125. Jo, potom můžeme zadat, že jenom dokola nebo pravý úhel. Potom to povypínat a máme to volný. Nebo tady, když ještě takhle to posunu. Tak můžu tady měření. Třeba takhle, že to chytá jenom ty kolečka, jo. Nebo jenom určitou plochu. Což ale neskladávám tak pěkné. Spíš se mi líbí třeba tohle. Ha. Jsem takhle. Jo. No, tak v podstatě to ovládání, takže je možný jim přeměřovat. Potom je tam samozřejmě možnost i dvojího zobrazení, pravoúhle i to izometrické promítání. Můžeme i třeba takhle průhledně zobrazit stínovanou ilustraci, drátový model a tak dále. Například skrytý drátový model.
Jo, tak zase záleží na volbě. Tak já nám tady plný. Můžeme i světla měnit. Můžeme měnit i pozadí. Můžeme dělat i řez. Nebo takhle přesně obrátit a měnit barvy. Můžeme potom, když já se tady to zobrazení by se tady mělo objevit, tak potom můžeme taky skrýt průřez a můžeme třeba, co ještě důležitý potom pro to prohlížení toho zákazníka, tak bývá, že prostě tady vpravo máme ještě nás, klikneme pravým tlačítkem, například na tuhle součást a dám volby zobrazení, volby součástí skrýt a můžu třeba takhle skrýt tu danou součást. A tady se ještě v tom stromě objeví, že vlastně je skrytá nebo je pryč. Kliknu pravým, volby součásti, ukázat všechno. Samozřejmě to můžu i potom tisknout, tak jak jakoby vyžaduju, jo, že se soubor a tisk podle toho, jak si třeba to nastavím. Pokud bych si tady chtěl nastavit vlastnosti kamery, vybrat model a chci takhle tady ze zhora. A teď můžu vlastně vytisknout například s tím černým pozadím. A co tady je? Tak. Ještě ukážeme si jedno. Tady vidíme, že třeba máme, nebo vyzkoušíme, tady třeba pokud bychom měli tady návrh, tady ne, kontrol nástroje, zpráva, pohled, viditelnost objektů, ty dvě náčrty, které se nám tam míchaly, vyzkoušíme teď. Co ještě tohle, nějaká osa. Osy, roviny, počátku osy. Ha! Všechny pracovní prvky. Tak, vyexportujeme. Publikovat. Tak, výstupní soubor již existuje. A teď vidíme, že už se to tam mi vyexportovalo bez těch prvků. Tady ještě default. Tak. Díváme se tady. Vlastnosti. Uživatelská tam nějaká je, ale bohužel momentálně ani nevím, v podstatě většinou se ukážou tyhle ty vlastnosti, které jsou nastaveny v dané šabloně.
Ať bych tam nějaký informace, tak tady přímo nevidím. Tak, tady co se týče těch šablon, ještě tady zavřu, který tady můžu vybírat, potom ještě part nebo blank, zkusíme ještě blank, tak to samozřejmě potom mění vzhled. A co se týče změny té šablony, tak například jsem to zkoušel v LibreOffice, tak to bohužel nejde, pokud byste to prostě potom vyexportovali do PDF, tak to PDF sice můžete zobrazit, ale 3D model se vám to nezobrazí. Je třeba, jak tady radí Autodesk, v podstatě, kdybyste to chtěli create custom 3D PDF template, tak v podstatě zaprvé templatey jsou tak, tam, kde jsou templatey výkresu, tam najdete i templatey toho PDF, nebo a druhá věc je, že musíte k tomuto použít Adobe Acrobat Pro DC. A vlastně řekněme jiným tím editorem se mi to nepodařilo zprovoznit. Takže pokud byste chtěli tu šablonu upravit, tak použít jenom ten Acrobat Pro DC. A Autodesk přímo má tady tak potom návod, takže pokud třeba do vyhledávače dáte export, no spíš když dáte template 3D PDF Inventor, tak první, co na vás vyskočí, bude právě tady ten export. A tam potom popis toho, jak třeba byste chtěli, kdybyste chtěli měnit ten kusovník. Jo, tak jedině s tím softwarem Acrobat Pro DC. Je možný, že by se vám to mohlo podařit i s jiným, dejme tomu nějakým profesionálním editorem PDF. Každopádně z dostupných freewareů, který jsem to vyzkoušel, tak když jsem to PDF mohl změnit a potom jsem to exportoval do PDF, tak už se tam ten daný 3D model nezobrazil. Takže postavil bych podle toho manuálu, co je tady. Tady ještě zdůrazním, že LTčko to nepodporuje, ale LTčko už bohužel i bude končit a už nebude vůbec tento software prodáván. Přechází se na Fusion 360. Tak, na závěr, to je asi ten template. Tady vidíte, že když vyberete jiný ten template, takže to potom vypadá jinak. Není tady, je to v podstatě jenom tady bílá, třeba ten blank, jenom ten model. Tak. Kdybyste chtěli jenom ten model, aby si ho mohl zákazník prohlížet, tak můžete použít třeba jenom to blank, aby se mu tam nic jiného neukazovalo. Tady ještě doplním, že další formát, který se využívá, je DVF-ko. A co se týče toho DVF-ka, tak je to nativní soubor Autodesku a v podstatě je na něm dobrý to, že to DVF z toho udělá velmi malý soubor. Pokud máte třeba sestavu, která je 50 MB, tak to DVF má potom třeba 1 MB a dá se v tom pěkně prohlížet, buď v nějakém tom prohlížeči DVF, nebo si to potom to DVF můžete prohlížet například, používá se to třeba i jako pokud máte nějaký BIM model, tak je dobrý v Navisworksu, tak potom si tam ty DVFka přikládat do toho Navisworksu. Doporučuji to vyexportovat do DVFka a přiložit si to potom do toho koordinačního modelu jako DVFX nebo DVFko více, než si tam připojit ten nativní soubor inventorů, protože jak říkám, ten má třeba 50 mega, ale to DVF má 1 mega a ten model se potom v tom Navisworksu daleko rychlejc a lehčeji prohlíží. To DVF asi
V podstatě funguje něco jako, nebo tady ukážu jako sdílené soubory. To je třetí možnost. Ty sdílené soubory jsou velmi jednoduchý a pokud máte nějakého zákazníka, který právě nemusí mít vlastně ani ten PDF prohlížeč, stačí mu internetový prohlížeč. Vy tady dáte takhle nový sdílený soubor, dáte sdílet. A tento pohled nebo tento model se potom nahraje na cloud autodeskový. Pokud máte Autodesk účet, tak máte i tady možnost sdílených pohledů. Co na tom sdílení pohledu právě elegantní je, že to funguje něco jako YouTube a vy tady můžete kopírovat odkaz, zobrazit v prohlížeči. Ten kopírovat odkaz je v podstatě, tady ještě ukážu, zobrazíme v prohlížeči. Vložit. A tady ten odkaz právě, co jsem tady skopíroval, tak v podstatě tenhle pošlete zákazníkovi a zákazníkovi se to potom otevře v prohlížeči. Stačí mu zaslat právě tady ten odkaz. Má to i svoje omezení a to omezení je, že tady vidíte potom vyprší za 30 dnů. Takže za 30 dnů se automaticky ten model z toho cloudu vymaže. Je možné to prodloužit. To znamená, že třeba když vy tady budete mít za 2 dny, že to vyprší, tak vy tady kliknete na prodloužit a on se prodlouží zase na těch 30 dnů. Takže není to navždycky, takže potom jakoby opatrně nelze to používat jako nějaký katalog pro právě ty zákazníky, protože po 30 dnů by mu ten odkaz přestal fungovat. Každopádně je to hodně elegantní řešení, pošlete jenom odkaz, v podstatě jako kdybyste posílal odkaz YouTube a ten zákazník si potom ten model může prohlížet. Takhle nějak vypadá potom i to DVF, a v podstatě on se to exportuje do takového DVF, který se potom ukládá na cloud. Zase můžete si to prohlížet, a můžete i měřit. Je tady taková, tam ty úchopy fungují podobně jako třeba v AutoCADu. A je tady taková zajímavá věc a to je rozložit. Kdy se vám takhle rozkládá ten model, podobně jako teď mi to vypadlo, že dám tady soubor uložit jako prezentacích. Vzpomínám na to slovo prezentace. Tak tady si můžete takhle to rozkládat a vidět, jak vlastně jednotlivé sestava je složená. Jsou tady nějaký řezy, můžete i dát nějaké připomínky. Pokud zadáváte připomínky, potom zase, nebo komentáře, můžete zadat nějaký komentář. Pokud máte svůj Autodesk účet, tak se právě ten váš komentář tam zobrazí, což je výhoda. Jo, z toho důvodu, že vy třeba tady to pošlete nějakému manažerovi zakázky, který se k tomu má nějakým způsobem vyjádřit, jestli by se mu to líbilo nebo ne, nebo třeba i tomu zákazníkovi, který řekne, hele, chtěl bych jinou barvu. Tady ještě výhoda, že potom máte i prohlížeč toho modelu. Ale tady koukám, že je trošku zjednodušený. Jsou tady i nějaké vlastnosti. Tak ještě se podívám tady. Tak, až zastali vlastnosti, tady koukám, nejsou. Ještě se podívám, to je divný. Výchozí, jo. Tak jo, myslel jsem, že tam těch vlastností bude víc, ale koukám, že se v podstatě neexportují, že to je spíš jen takový prohlížeč. Tak, to je pro dnešek. Všechno možnosti toho
exportu do 3PD jsme si poukázali, tam říkám ještě ten template jako ještě připomíná, jo, klidně do Google napište template inventor PDF a můžete se podívat, jak potom ten template, že byste mohli i změnit, tak musíte právě přes ten Adobe Pro DC. A pokud byste měli nějaký dotazy ohledně toho exportu, něco vám tam nešlo, nebo v něčem by byl problém, nebo byste měli nějaký dotazy, tak já spíš poprosím potom tady na ten e-mail hx@graitec.cz a já zkusím najít řešení toho vašeho problému s tím exportem. Tak, já děkuju za zhlédnutí tohoto webináře a doufám, že se zase uvidíme u dalších webinářů, co se týká inventorů nebo Navisworksu nebo Plantu. A přeji hlavně hodně zdraví a pěkný zbytek dne. Naschledanou.